ztratí spanstvo, bere se sem a zemánstvo. Zdrav buď králi, věčný Kriste, k tobě jsme přijeli jistě. Spatříc hvězdu východu, zvědíc se o tvém příchodu. Protož přijmi dary drahé, jenž znamenají tebe, krále. Snad to dítě nebloudí, když mu tak pěkně lahodí. Znáš, vlk beranem bude, než to dítě jejich bude. Pastuškové více hádati, i králové, leďtež si toho vážiti, co jsem vám dala spatřiti. Neb to jeho narození jestiť pro naše spasení. Jděte všichni s Bohem, požehnání hojné mnohem. Vinčujeme zdravý a veselý rok, ať je šťastný každý váš krok. Kdo si chce pohrát s loutkama, tak prosím, pojďme.